Takže to, co bylo předtím rozbombardovaný, už začíná být nějak zadělaný, spravený. Tady se ještě musí dodělat ten beton, ale už jsme průchozí, tady se to zadělává, zabagrovává. No a mě teď aktuálně čeká asi ten největší marást a to, že jdeme do bytu. A čau, zdarec. Prosím tě, já se s tebou pak budu potřebovat na něco domluvit. Když tak za mnou se jdi, jestli můžeš, jo? Jasně. Tak, a jdeme do bytu. A jdem se na to podívat. Já vám otočím záběr. Ty vole, bum. Tak. No. OK. Takhle to vypadá. A to je zakydaný. Jasně, to je špatně. Nějaký části nábytku naskládaný tady. A takhle to vypadá, když jsi měl jenom 5 cm bahna dole. Měsíc udělaný a je z toho holobit zas. 5 cm bahna, 7 cm vody. To je v p***le. Čau, zdar. Ty vole. A máš to, co bylo hotový, sakum pikum. Je sakum pikum v p***li, vole. Pár centimetrů vody, vole. To je v p***le. Ještě, že to nechytlo madracu. Máme na čem spát, vole. Madraca je safe, vole, dobrý. To je hlavní. Prosím tě, já se s tebou třeba budu mluvit, mohl bych si tu madracu hodit do patra k vám? Protože já musím vyhodit tu sračku, no je taky zakydaná. Jo, jasný, pohodě, není problém, čak, pojď. Čapnem můj. Já se, vole, mě kámo dopláču, ty. Pojď sem, ty blbou, starý. Kámo, vole. Dobrý. Hej. Ne, musíš to... Rychle. Říkal ti to Venca, co jsem udělal? No. Koupil tu vysoušečku. Já možná koupím ještě jednu. A to se. Ano, to tady bude potřeba. A tak jako. No nic no, hele, jdeme něco dělat a... Tě vole. To teď už půjde ven. Za chvilku přijde podlahář, sedačka už je pryč. Aj, sedačka už je pryč. Byla potřísněná, takže to jde taky. Aus. Ty vole, prostě prázdný byt. Ještě chvilku čekám na podlaháře. Toto bude celý vybouchat. Takže zůstane úplně totálně prázdný byt. Jenom tak mezi řečí. To všecko se tady teďka bude přebagrovávat, srovnávat. Všechno to bahno, to co je tady toto. To všecko musí do prdele. Takže teď se to bude rekultivovat. A... Já doufám, že mu to nebude vadit. Nebude ti vadit s kamerou? Jak to vypadá jenom o kousek níž, ty vole, dívej. Když tam nebudu, tak... Borec tady měl dílnu. Všecko... Co s tím chceš dělat? COčko v hajzlu, náhradní díly v hajzlu, vapka ta už nikdy vapkovat nebude. Co chceš dělat, vole? Půlka věcí tady nefunguje, takže já jsem řešil, jak jsme dělali tu benefici na streamu, tak já to rozvezu přímo. Já už mám kontakt na velitele dobrovolných hasičů, takže přímo za ním, potom skočím z hotovostí, dám jim prachy. A město, vole, přijde s bagrem, srovná ti tady kus, který byl úplně propadlej, toto bylo úplně v prdeli, to bylo pryč, jo? Tady to ještě furt nejde zahnout, tady furt stoupá spodní voda. Toto srovnají a pak ti neudělají z***nej nájezd pro auta. Prostě nahoukej si, dodělej si sám, víš? Že prostě bum, tak lanc. Jo? Já mám v kontejneru
Sedačka, ty vole, ta sedačka byla nová. Nová, ze spodku chycená prostě, to fekálie má chycený. Nenecháš si to doma. Takže tady, tady je to naházený, hotovo, zakýdaný, humus. A to si řekneš, prostě měl jsem doma jenom 5-7 cm vody, 3 cm bahna. Všecko pryč. Všecko pryč. Takže já potom, co jsem viděl, jak tady něco funguje, nefunguje od toho města, jo? Takový udělaný, neudělaný, tak prostě já ty prachy, které jsme vybrali, rozvezu osobně a předám prostě osobně. Protože já bych to mohl poslat, oni mají společný účet všichni, Hanušovice. Já to dám Hanušovicím, ty prachy, pošlu ty prachy Hanušovicím a dopadne to tak, že to skončí Kotlárovi, to přijde nebo někomu, vole, víš, ne? Vůbec. Já prostě ty prachy potom vezmu a přímo je předám hasičům. Ať si nakoupí, co potřebujou, ať to využijou, jak potřebují, jestli si koupí kafe, nějaké vybavení nebo něco, co prostě se jim bude hodit. Ať s tím naloží, jak uznají za vhodný, s tím darem. Mě to nemá cenu to rvat na nějaký účet. Toto, ty vole. Ať žije měsíční krajina. Já jsem zvědavý, jak budeme vypadat za měsíc. Vemeš. Co? Vem skleník ještě. Skleník, no. Ty jo, skleník to sice, jako moje zahrada to relativně zvládla, vám to ukážu. Protože... protože je to tady odstíněny tujkama. A ty tujky toho hodně pohltily tady od Venci. Od Vaška. Ale se tu má nechce žít, ty vole. Co si to celý obejdu. A natřískanej skleník, jako je, stojí, většina skleníků stojí, jo, ale je to tak takový hezký měkoučký, jo. Je to takový fajn měkký, ty jo. To vidíš, jo, naplavený bordel, to všechno se musí vynosit, vyklidit, toto celý, prostě musí jít pryč a skleník můžeš dělat komplet znovu. Skleník můžeš dělat kompletně znovu. Všecko se musí. Ty vole. No. Ale vůbec se divím. Totálně se divím, že ten skleník to vůbec nějak zvládl, jo. Toto. Tady byl metr a půl vody. Puf, nahoru. A lidi tady budou syslat tyhle ty p***le. Co nechápeš? My jsme tady měli plot. Ten šel taky do p***ek. Tak jsme se domluvili tady se sousedem, s Honzou. To celý vyboucháme pryč, spojíme ten pozemek prostě a necháme si to na vegáč, trávníček, skultivujeme to, uděláme tady trávníček a bodat na to. Jo, to je prostě bum, bum, to všechno jde na kontejner, že jo. Tyjo, já jsem z toho úplně v to je přesně ono, to si řekneš, mám doma pár centimetrů vody, je to jedno. Hele, spodní voda, voda z odpadů a všecko to musí pryč. Všecko. Že je úplně jedno, jestli máš doma metr vody nebo 5 cm. Všecko pryč. Jako jasně, ten můj nábytek se bude dát opravit, jo, a nějakým způsobem to nemusí být celý nábytek, ale co z toho zůstane, z toho mýho nábytku? Šuplíky, ty různý otevírací mechanismy, příčky, ale korpusy, že jsou lepený, tak jak to bylo namočený, tak prostě celý korpus z toho nábytku jde. No a zůstaly tady samozřejmě věci, co jsou nahoře, co nebyly vůbec dotknutý. S tím, že teda jsem strašně rád, jak je nově udělaná elektrika, takže to nezasáhlo nějak do elektriky. Protože ještě musím dělat elektriku, tak se z toho vys***. Fakt doslova. Všecko nový. 2 měsíce starý věci, vole. Drblo z toho. Normálně fakt drblo. Yeah.
Aspoň, že koupelka je v cajku. Víš, že ani to sklo a nic. Sice je to tak zapráskaný, že to budeme muset ještě měsíc dezinfikovat, ale aspoň, že ta koupelka. No, ještě vlastně se bude muset zvednout pračka a podívat se, co a jak pod pračkou. No tak. A to tady bude sranda, protože jako... No. No, to se taky pobavím, tyjo. To se taky pobavím a nasměju. No, tak. Prej to chtělo jako nějakou renovaci udělat. Hej, ty vole. Jedině oddělat. No. Ne, to se zvedne, to myslíš, jako... Myslíš, že to... Jo, kluci to tam dali, tam tu pračku dostali i přes ten haj. Jo, tak to... Jo, takže ona se zvedne, to se pod tím vycidí. A nazdar, vole, jo, ale... Jako... Jo, jo, měj se. Jo, čau, čau. A ne, já přijdu vzít pračky. Dobrou chuť. Mám díku, ale... Mám na to. Jo. No jasný. No a ještě podlahy. Ale jsem rád, jsem strašně rád, že když to vidím, že to celkem jako schne. Jo, že to nezůstává mokrý, že to není úplně extra nacucaný, že to není úplně extra napitý ty zdi. Že fakt jako ty stopy od té vody mizej, takže chvilku tady budou vysoušečky, pak sanovačka a už to pojede. A znovu zpátky všecko nabouchat. Opravit, nabouchat, všecko nafotit pro pojišťovnu. Já musím mít každou blbost. Musím mít na foce. Vyhozená sedačka, musíš to mít vyfocený, že jsi vyhodil, že nechceš okrást pojišťovnu. Hromadu palubek budu muset mít vyfocený, že jsme to vybouchali ven, ty vole. Rozumíš? A každou věc takhle musíš vyfotit. Jako OK, pojišťovna to celý zaplatí, ale vezmi si, co je kolem toho. Práce, prcačky s tím, makačky a drbačky. Jo? A to já jsem na tom furt dobře. Teď se podíváš semka, ještě jedno to tam hodím ten záběr, jak si to užijete. A to je o metr níž. To je o blbej metr níž, tyjo. A už tam musí aj přes žebřík, jak to má vymlety. Jo? Co? Ty vola. Ten maká, nechodí do školy. Teda tváří se, že maká. Jako je jedno, kolik toho máš, je s tím prostě drbaná. Po každý. S tím nic nevymyslíš. Kontejner máme tady. Za chvilku ho přijedou vyměnit, další kontejner, tak se podívej na ně. Všecko prostě, plotky, všecko do prdela. Všecko. Všecko, co bylo chycený, dveře, každá blbost. Všecko, co bylo chycený, prostě musíš znovu. A pojď. Všecko, co bylo namočený, co je dřevěný a tak dále, to nejde vydezinfikovat. Všecko nový. Každou blbost. To je prostě povodeň. Přijde, odejde, zanechá paseku. Já přeju všem, co byli kdekoliv chycení vodou, ať jsou co nejdřív hotoví, ať jsou co nejdřív v pohodě, ať mají co nejméně škod. Ale jak vidíš, jako jo, tady přijdeš do bytu a řekneš si pár centimetrů vole vody, trochu bahna, je to jedno. Prostě z toho musíš udělat holobit. Takže fakt všem pevné nervy, hodně štěstí. A hlavně, jak se pojišťovna necuká při proplácení. Měsíční krajina, vole. Splundrovat. Všecko splundrovat, vole. Takže fakt všem pevné nervy a dobrý hrazení od pojišťoven a rychle ubíhající práce. Mějte se, čau.